Takže my vás vítáme u dalšího dílu Sextolku společně tady s Klárkou. A asi ty tři měsíce jsme nenatáčeli, jsem koukal, nebo dva měsíce zhruba. To a co se událo za tu dobu? Měli jsme společnou akci v kasárně Karlín a Klárka tam měla přednášku. Ohledně mýtu v sexualitě a v sexu a tak. A myslím si, že to bylo naprosto skvělé podle Děkuji. vašich reakcí, ať už na místě, tak potom, co mi lidi jako psali, už jenom jak to třeba vypadalo, tak mi přišli, že to bylo úžasné. Doufám, že si to užila. Bylo to skvělé. Já jsem původně říkala, že se bojím hodinu třeba jako by mít uh, přednášku mm. a nakonec jsem vlastně jen tak tak stíhala, úplně jsem tam ještě chtěla být. Mě to strašně bavilo. Stíhat, jo, bylo to fakt, to jako myslím si, že to fakt, já jsem pak říkal, že to byla fakt taková ta přednáška, která si myslím fakt dokázala lidem jenom tahle ta přednáška změnit pohled jako na sex. Jo, tak to jako to že třeba... Kdyby aspoň, aspoň jednomu člověku, tak jsem spokojená. Přesně, že jako třeba fakt někdo, když viděl, jak se do tom lidi dokážou bavit mm -hmm. i třeba, že dost interagovali to publikum, což jsem nečekal, myslel jsem si, že se budou hodně stydět, ale by tam některý kluci, který to jako rozjeli a potom už si lidi tolik nestyděli. Mm -hmm tak mi přijde, že to fakt jako mohlo někomu změnit pohled, no a že to jo, jo. bylo fakt super. A byli teda hrozně fajn v tom, že oni celou dobu jako na mě tak koukali úplně všechny hlavy na, na jako nahoru na to pódium a vlastně jsem neviděla, jakoby, že by se někdo nějak třeba nudil, nebo, mm -hmm. že by, nebo, že, by, mu to přišlo trapný, nebo jako, že by ho to uráželo, že spíš to jako žrali a to, proto mě to bavilo. Díky tomu publiku, který tam byl, takže jestli to někdo slyší, kdo tam byl, tak ještě jenom chci poděkovat, že jste byli fakt skvělí a třeba se ještě někde uvidíme. Doufám. Doufám, že třeba příští rok to nějak uh, uděláme ještě větší a třeba se zúčastní znova. Mně přišlo hlavně vtipný mega, jak třeba se zeptala, <hým> jestli měl někdo mokrý orgasmus. Teď se začaly zvedat ty ruce a teď ty, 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 kluci, co byly vepředu, se začaly otáčet do toho davu spát dozadu. <hým> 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 Super. Úplně jenom jako je zajímalo, kdo, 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 tam jako zvedne ty ruce. A zvedlo tam pár lidí jako takhle i na takový otázky. Jo, ta ruce, jo. Co, co a želou. i na co tělový orgasmus jsem se ptala, jako u pánu, jestli měli orgasmus bez ejakulace. A oni byli takový. <laughs> já a já říkám, já bych prostě úplně to hlásala. Já, já to byl. Je, je, je. Oni takový, co když to někdo vidí? <laughs> Jasně, no. no. tak jako se to se třeba báli trošku, no. Ale já jsem si z toho vždycky udělala nějak trošku jako srandu, nebo ne z nich, ale já jsem to trošku otočila do toho, aby se ty lidi pobavili. Mm -hmm. Jo. jo. nebrat to jako jak ve škole prostě vážně, ale udělat si z toho trošku i tak jako Přesně zábavu. Přesně mi přišlo, že to bylo tak uvolněný, že vlastně to byla jako sranda, ale zároveň jo. jako prostě. No a na mě napadla jedna věc, na kterou jsem se tě chtěl strašně jako zeptat, jestli si někdy jako nepřemýšlela nad nějakýma workshopama nebo přednáškama třeba po, jako tour po nějakých školách, jako třeba základky nebo střední. S těma školama je to právě velmi těžký, no. Oni se tomu brání, a je tady jedna organizace Consent. A co nám znám. A ti vlastně se o tohle snaží a docela jim to úspěšně jde a teďka se je rozšířují, rozšířují svoje lektory. Takže to spíš jakoby přenechám asi Consentu. Consent jakoby vím, že třeba schání některý ty lektory, abych se tam jako mohla přihlásit, ale nějak jsem se o to nesnažila, protože to nedám kapacitně jako časově. Takže já se o to jako jedinec takhle jako snažit úplně nechci, a, ale myslím, že ten koncent je jakoby v tomhle silný a že hmm. by to zastoupí, no. Věřím mu. Hmm. Jo, jako mě to úplně neláká, nebo není to úplně by moje cílová skupina, v tomhle úplně nejsem odborník jakoby na to, jak to těm mladším generacím předávám. No já právě chvíle, myslím, no. že seš <laughs> jako ne odborník, že se tak nepovažeš, ale já si myslím, že seš, jako třeba jak mluvíš o nich, mm -hmm. já jako znám, ale já si myslím, že oni jsou dost takový, že to jako uh, podávají dost seriózně, ne? Jakože. Mě právě asi... na tom bavilo, že to no. bylo uvolněný u tebe a že mm. vím, že kdyby mi bylo 15, tak se tomu mega zasměju a a vlastně by to bylo super, a chtěl bych tohle slyšet, když mi bylo třeba 15, 14, 13 i klidně 12. Mm -hmm. anebo A nebo 18, naopak na ty střední třeba. Ale kdyby tam naopak přišla nějaká jako slečna nebo típek to je jedno a začal mi to říkat jako tak nějak jako moc jako všechno odborně a vážně, jakože jak oni, třeba některý jsem viděl nějakých přednášky, že dělají, mm -hmm. tak nevím, jestli by mě to bavilo. Právě, že by mě to bavilo v tomhle tom podání, co to, a proto to mm -hmm. ty lidi podle mě bavilo a tam byla to jako spousta jo. lidí, kteří jsou na střední škole. Jo, no já právě nevím, jestli to dělají vážně nebo jestli tam jako všichni lektoři tam mají nějak podobně nastavený, jako jestli mají nějakou myšlenku toho, jak to podávat, anebo jestli třeba tam je každý jako jiný, tak Bych věřila, že třeba se tam najde taky vtipný, protože ale nevím. Protože to já, musí jako, být jako trošku prdel, prdel, že jo, jako musí pro ty děti. Prostě proč tě to nezajímá od 50 letý učitelky na rodinnou výchovu, no protože je to prostě nuda. <laughs> jako když ti říká o tom. A cítí se trapně. Tak no. jo a nechci mm. si s ním o tom prostě bavit. Jo právě no. Ale já si myslím, že je to potřeba udělat tímhletím způsobem. Trošku možná a jako na hranici nějakého standup, jako komedy, že to musí být trošku jako vtipný, že to přesně jako přirovnáš k něčemu, že tam je ta vtipná linka, ale zároveň je to jako, mm -hmm. e, jako edukace. Tak podle mě to je to, co jako ty děti zvedne ze židla a je to bez filtru, řekneš to na plnou hubu a vlastně, že to jako baví. A to právě jsem se tě na to chtěl zeptat, že mě to hned jako napadlo, že jsem si říkal, tohle by měli slyšet děti klidně už. 12-letý prostě v, jako v, takhle, v takhle bez filtru a mm -hmm. takhle podaný na základce a samozřejmě i na střední. Jo, jo. Já s tím taky souhlasím. No, ale problém je právě to školství, který se brání pořád nějaký sexuální výchově, a tenhle ten typ už asi vůbec by se jim nelíbil ten způsob, jakým to já podávám víš. Mm -hmm. Že no těžko říct. No, to by muselo tato, být toho třeba fakt jako nějaká základka, kde už je nějaký mladý nebo mladá ředitelka, no to jo. která je tomu open. Uh, muselo by to být samozřejmě, muselo by se to otevřít nějakýma jako kontaktama, že by byly první dvě školy, které by do toho třeba šly. Ale jako určitě, určitě si myslím, že pokud teda, nebo pokud byste někdo takový někdy chtěl něco dělat, tak si myslím, že ta díra tam je, no. Jestli se vám chce vyjednat ze školem. Jsme zaostřený. dobře. Jsme zaostření, abyste vostří. nás hezky viděli. Jsme ostrý. <laughs> no. Takže to bylo o to přednášce, já jsem ráda, že se to teda takhle líbilo a jako popřemýšlím nad tím, ale já si myslím, že jako časově, já prostě to nemám kam jako dát, no tak doufám, že třeba bude zase nějaká příležitost, jako na tvoje akci, nebo mm -hmm. třeba nějaká zase jiná bude akce, nebo něco vymyslíme, kde právě zase přijdou takový mladší generace si to poslechnout a kde nebude mě třeba právě v tomhle omezovat nějaký učitel, ředitel, nebo někdo mi říkat že něco musím vyloženě cenzurovat, jo. nebo něco nesmím říkat, tak jo, jako to úplně bych nechtěla. No. Ale právě tady na té tvé přednášce, jako jsem s tím byla úplně v pohodě a vlastně se, se nesnažila jako něco. Tam nebylo měnit. nic, co bys neřekla, no. co neví, 15. Ty kluk nebo holka. Jako. No, no, no. no, A zároveň se snažím jako nemluvit prostě. Prostě nazývám mm -hmm. to, jak se to jmenuje. Nebudu říkat místo Vulva Vagina jako kůl. Cool. No, nebo pí, nebo květinka, julinka, hmm. prostě takhle se to jmenuje a vy si to pak doma říkejte, jak chcete, ale jasně. aby jsme se naučili to říkat těma pravýma jménama. Jasně. Na ty sprostý slova jsem tam já potom. <laughs> jo, to seš <jsi> pak ty. <laughs> Expert. Ale co teda teďka momentálně děláš, když říkáš, že máš hodně málo času, jako co tě teďka baví? Jsem viděl, že se moc ne, nejsi aktivně na Instagramu, Nejsem, no. Teďka hodně dělám kurzy masáže, mám jako bed, uh, mám nějaký studentky nebo vždycky jako nějaký zájemce, co se to chtějí taky naučit jako pro profesní využití. Takže učím masáž tantrickou. To mě hodně zabírá času, no, protože to je třeba na 20 hodin jako vždycky ten kurz. Okay. Takže to máme na několik dnů. A to by vám taková trošku potom vyfluslá, nemám ještě energie jako vymýšlet něco na Instač nebo tak. A pak dělám kurzy SFX make-upu, to mám mm -hmm. taky teď, každý měsíc. No já jsem viděl, a... že to máš hodně pro páry, ne, tu tantruji? Nebo jakože taky může přijít jako pár. Taky děláme, no. To už já jim nenabízím, ale děláme to. Jakože moje maserky to nabízí. To mi přijde super. Jako, že to takhle. jo, no. no. I nějaký různý služby, jako by vždycky vymyslíme něco nového. Takže i pár může, no. A ty když přijde, přijde ten pár, tak, tak ty to normálně dělají na sobě? Jakoby ty techniky? No to záleží, jestli jdeš jakoby vyloženě na masáž, jako párovou. Ne, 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 aby se to naučili. Na kurz. No. Jo, jo, tak to, tam se učíš, co chceš, no, to, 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 je jakoby individuální. Můžeš se učit průběh té masáže, nebo jenom intimní masáž, nebo nějaký předehry třeba. Jako nesmí tam docházet k žádnému jako sexu, jo? jo? Můžeme si ukázat techniky a i třeba na nich vyloženě, jako penis, uh, jako pe, techniku na penis, uh, Ježíš Mare, to jsem se o to zamotala. <laughs> techniky hm. na penisu nebo na vulvě, to můžeme klidně na nich, pokud jsou s tím oni v pohodě, mm -hmm. a můžeme jenom na těch modelech. Ale jakoby jinak k ničemu nesmí tam docházet. To si jakoby povíme nebo ukážeme v oblečení. OK. Jo, jo, jak na to. Takže to, co si vybereš, tak vlastně to se můžeš naučit, no. A můžeš se naučit jenom třeba, celou tu masáž. Mně přijde super, že takhle přijdou spolu a že vlastně jako jsou v tom jako tým nebo jako víš, jo, je, že to nepřijde hezký. jenom ta žena nebo jenom ten chlap a vlastně pak to musí doma vysvětlovat nebo tak. No, je ale ale ne, že no, přijdou česně. rovnou jako že se shodli na tom, že půjdou. Uh, rovnou. Jo, jo. Když jsem nedávno dostal uh, dotaz, jako nebudu jmenovat, senzora vlastně mi teď to napadlo, není to jako téma vůbec, to nebylo do na našeho podcastu, ale že by k tobě chtěla slečna koupit přítelový masáž a jestli si nemyslím, že to je jako nějak, že ho to třeba urazí nebo že by to mohlo nějak poškodit ten vztah, tak co si o tom třeba myslí, že jako takhle někdo třeba nad tím přemýšlí, že by chtěl to partnerovi koupit, mm -hmm. ale vlastně moc neví, jestli by se to jako líbilo. No tak může a nemusí, no. Prostě to je jako jasný. A to by měla zjistit dopředu. Mm. To je v tom, že fakt jako být citlivý pro někoho a někdo otevře doma tato téma, vlastně se začne obávat něčeho a začnou se pak kvůli tomu jako hádat a vlastně nikam nepůjde a ještě mají kvůli tomu prostě nějaký starosti, problémy, nejistoty. Mm. Takže dobrý dopředu to jako probrat. Nějak to aspoň nadhodit. Co si myslí třeba takhle celkově o erotických masážích a nebo o tantrických. Jako začít tak nějak nenápadně trošku no, a zjistit jenom ten názor, ten pohled, co, co jako by si o to myslí. Nebo, a nebo vyloženě, co by řekl na to, kdyby dostal takový jako třeba dárek. Jasně. No. Prostě já bych radši šla do té jistoty trochu. No? Tam je to přece jenom citlivý. – Ano, jakože někoho, jako, někoho to může… Hm. Ta zpráva byla tak podaná, jako, že mi přišlo, že ta slečna jako asi trošku tuší, že to by se to tomu klukovi mohlo líbit, ale nebyla si tak úplně tím jistá. A psala mi, jestli… Uh... jo, docela zajímavý poznatek, že koukala na tantrické masáže v Praze a že, si, že jí vaše přišly jako nejlevnější, což si přišlo sympaticky, ale zároveň byla jako skeptická tak si nějak můžu říct, jako jestli ti můžu doporučit, nebo tak, jsem říkal, jako že mega doporučuju, že prostě všechno děláš profi a tak. Ale docela zajímavý, že jako vlastně byla skeptická kvůli té nejlevnější ceně v Praze. No to si t... nemyslím, že máme nejlevnější, určitě nemáme nejlevnější cenu ne? v Praze. Mm -mm. Tak asi nekoukala na dostatek. No, máme, máme střední cestu. Fakt. Hm. Jsou i levnější, tak, takže tím pádem máme to tak jako, jak to běžně je. No, ale jako některý to mají zase strašně přepálený úplně, ale to je taky z toho důvodu, že já nemám vlastní studio. Jo, okay. Já se tam jako nemusím ještě dělit do nějakých vysokých nájmů a ještě do operátorky. Mm. Tam vlastně ty finance se nedělí mezi tolik lidí. Jo, že já to vlastně jako by nemusím ani hnát tolik přes ty peníze, takže já mám v tomhle vlastně větší svobodu. A, a to, to jsme ještě zdražovali jakoby nějak v lednu nebo funuru, jak byla taková ta vlna, jak se všechno zdražovalo, hmm. že jo. Tak to jsme jako, jako zdražili, bylo levněji, no. Hmm. Dobře. No. Ale tak se asi přesuneme na naše dotazy, ať můžeme uh, dávat témata, který jsme dostali tady od vás. Mm -hmm. Máme tady tři témata hlavní a budeme se snažit k ním nějakým způsobem vyjádřit. První dotaz. Ahoj, tvrdí se, že generace Z má mnohem méně sexu než předchozí generace. Co si o tom myslíte? Jaké jsou příčiny a následky? Hmm, to je zajímavý dotaz. jako statistiky ukazují, že je méně sexu. Ale, ale jako celkově. Nevím, jestli, jestli, víme takhle, že mladší generace ve, jako ve srovnání s jinýma generacemi, to hmm. úplně nevím, protože taky nevím, jestli jsme to dřív tak studovali, že jo. Jestli tam je takové porovnání. Ale že se zjistilo, že vlastně jako fakt máme míň toho sexu, ale je to, je to příčina, jako říká si, že za prvý jsou to sociální sítě, že hodně trávíme času na těch sociálních sítích, že to nás prostě ovlivňuje nějak, že jo, nechodíme moc ven, neseznamujeme se, seznamujeme se online a pak taky, že je to porno. Tam mm -hmm. je taky to, velký srovnání, že vlastně lidi jsou i frustrovaní nebo jsou vystrašený někoho jako oslovit, zkoušet to na něj, balit ho, snažit se o něco tak jako u toho porna. Což už pak vlastně, ale jakoby nějakým způsobem pak padáš do té závislosti, no. Takže Covid že... to asi taky trošku změnil. Za covidu že... bylo víc při sexu. No ale jako potom zase to ten následek bude podle mě, že lidi nejsou tak socializovaný a přesně nejsou tak zvyklí třeba oslovat lidi nebo chodit, chodit ven. Jako teďka už se to zase trošku vrací. Mi přijde, že letos bylo první léto, kdy bylo fakt jako všude hodně lidí. Uh -huh. Ale že jako dva roky, když uh, si přesně jako si psal jenom na s někým, protože si nikam moc nemohl chodit jako teď se nebavím o těch lidech, co měli sex, ale ty, co ho neměli. Jo, jo. Takže to mohlo ještě jako prohloubit. No to, to, jo, to prohlubovalo, ano. Že budou teďka se stydět a tak, no. Jo, tam se to prej víc, jako že když už si, když si ho měl, tak si ho měl víc, a když si ho neměl, tak si ho měl ještě méně. Mm -hmm. <laughs> jo, to je pravda, no. Jo, asi vznikne možná hodně, jako vzniklo hodně dětí možná jako v covidu, jako to určitě, hm. že jako fakt lidi byli doma a neměli co dělat, tak si to rozdávali. <laughs> <laughs> ale zase ty, co neměli, tak právě si myslím, že teď budou mít mnohem větší problém. Ale já si jako myslím, že nevím teda, jak si generace Z má méně sexu než ty předchozí, ale asi, asi je pravda, že teda i statistiky to ukazují, že obecně mají lidi míň sexu. No. Ale mm. těch faktorů, proč to tak je, podle mě bude jako strašně moc. Teď, co jsi vyjmenovala, zároveň i s tím, že mají víc možností, co třeba můžou dělat než dřív, jako že prostě dřív fakt lidi je to možná i zdravím, jako samozřejmě, že třeba dřív byli lidi jako zdravější a byli třeba víc vitálnější a měli větší chuť, mm -hmm. ale je to i myslím si tím, že dneska prostě přesně mají víc možností, jak se uspokojit, jako nejenom nemít třeba orgasmus, ale celkově, jako že prostě být jako naplněný, že třeba to a je to třeba právě jenom ten čet. No, jasně no. Že si jenom třeba s někým píšu a je to pro ně dostatek, jako, že si prostě vymění pár fotek nebo jo, mm -hmm. nebo si pak jdou kouknout na porno a pro někoho to <laughs> jako. <laughs> že jo si no. prostě dají s někým sex chat na Tinderu nebo někde a pak prostě e, se kouknou na porno a to jim stačí třeba. Mm -hmm. jo, že t mm -hmm. dřív fakt museli jako e, mít tu interakci venku, když to tak řeknu. Jo, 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 jasně, no. Jo, to hodně jakoby ten online svět prostě tím hýbe a fakt to ovlivňuje naše i ty životy jako realitě právě ty, a hlavně ty intimní vztahy, no. Hmm. No já čím dál tím víc slyším o jako o tom, že mladí kluci nechtějí mít sex. Což jako za mě, já, já nejsem nějak starý, ale když mě bylo třeba 16, 17, tak to bylo taky jako tabu. Jakože přesně mm -hmm. bylo takový to, že kluci chtějí Tych vždycky pořád. sex a holky ne, že jo. <laughs> jo. A dneska už vlastně se dozvídáš jako takový to, že prostě kluci hrajou jenom hry a nechtějí jako mít sex, že jsou prostě jako prostě mají maj online hry, nebo jo, že nechtějí tolik sexu, co dřív třeba. Což pro mě bylo třeba překvapivý zjištění, už jsem to slyšel jako od několika jako holek, mm -hmm. že mě třeba mm -hmm. partnery bývali a vůbec s nimi nechtěli spát. Jsem si vždycky jako říkal, že jsem neznal někoho takového dřív. No, ale tam pak právě často zjistíš, že koukají radši na to porno, víš? Hmm. Že vlastně, jako by to často souvisí s tím, že to už je ale nějaká forma závislosti, to závislost se přesně projevuje tak, že ti to nějak zasahuje do tvého osobního života a právě často je tohle z to, že oni odmítají ten reálný sex, no. Hmm. Takže určitě se nad tím zamyslet, jestli se to někomu jako děje, ať už jako, že je, že jako partnerovi se to děje a, a všímáte si toho, nebo se to děje vám, že to vyděláte, tak jakoby to určitě se nad tím zamyslet a jakoby bej takovej sebekritický, nebo jako zhodnotit si to, podívat se na to z těch úhlů, co pro to můžu udělat a určitě si to jako, ale zase nevyčítat, nedělat jako, že jste špatný lidi, nebo tak. To spíš jako fakt uh, jenom si říct, hele, tak asi jsem možná do toho moc padl, nebo čím to může být a něco s tím reálně dělat, protože to určitě není jako dobrý, tyjo, když hmm. odmítáš reálně s někým ten styk, fyzický kontakt. Hmm. Jo. Je to možná nový model, který bude, no. no jo. A i ty hry to můžou být, jako to je jedno, jestli to je porno nebo ty hry, tam prostě ten dopamin hmm. pořád pracuje vlastně a potom do toho reální, reálního života vlastně vstupuješ bez tady ty dávky toho dopaminu, už ti nic tak jako nedokáže vyhajpovat vysoko. Takže seš toho spíš jako v depresích, v úzkosti, ty hmm. takže utíkáš zase do tady těchhle z těch jako her a to. Myslím, že Filip Zimbardo o tomhle, tom tomhle napsal skvělou knihu. Ono se to nějak jmenuje, nevím právě, si krize mužů nebo, nebo kdy, Já nechci teďka úplně uh -huh. kecat, omlouvám se za to, že to přesně nevím, ale právě on tam píše, čím to, čím to vlastně je. On je, on, myslím, že psychoterapeut nebo psycholog. Okay. A tam rozebírá tady ty hry, to koukání, co to s tebou dělá. A že vlastně, co to bude dělat s tou další generací. Uh, hraní her, koukání se na porno, sociální sítě, jak nás to ovlivňuje. Hmm. Tam, jo, jako to se teprve dozvíme, no. no. <laughs> Ale jako má to asi jednu výhodu, že čím víc těch chlapů, co jako nechtějí sex, tak uh, tím víc žen pro nás, co chceme sex. <laughs> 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 Já vždycky uh -huh. říkám, že mám rád vegany, protože na mě zbyde víc masa. Jože. <laughs> <laughs> tak to je stejný. No, ale tady, to neradi že... slyší teďka, to... <laughs> a Máme tady ještě další dotaz. S přítelkyní jsem se chcem v budoucnu pokusit o celotělový orgasmus. Nějaké typy, jak začít? Vím, že bychom měli být oba dva úplně uvolnění a žít tím okamžikem. Jinak vám chci moc poděkovat. Moc jste mi otevřeli oči. Tak taky děkujeme za zpětnou vazbu. To je super. Mm -hmm. a chceme se pokusit o celotělový orgasmus, jak nějaké typy, jak začít. Mhm. Mm No já, jakoby, já doporučuji si prvně natrénovat jako o samotě, uh -huh. uh, takovou tu svoji hranici toho, kdy přesně víš, že když to ještě zastavíš, tak se neuděláš. Jo, že ten chlap si musí zjistit tady tohle z toho, že o celotivým orgazmu se teďka bavím hlavně u chlapu. Jo? tam je to hlavně výzva, jako u žen to není úplně nějaký to. Uh, takový uh, komplikovaný, ale uchlapat celotilý orgazmus znamená orgasmus bez ejakulace, okay. jo? že vlastně nepřijdeš o tu energii. A tak proto říkám, že je potřeba si prvně najít uh, tu hranici teda toho, kdy přesně tady vím, že když se přestanu stimulovat, tak to je ještě stihnu, aby jsem se neudělal. Mm -hmm. jo? A tohle z tu hranici potom i jakoby přenést do toho partnerského sexuálního života. A protože jsem pochopila, že to tady dělat s partnerkou, je, jo. Takže když tady tu hranici zní, zná, ví, třeba ví už jako teď, tak potom ta partnerka mu může jako pomoci. A to tak, že on, on bude jako ležet, bude jenom přijímat a bude si jen jako jenom dýchat a soustředit se fakt jako na sebe a nebude se jako snažit se udělat ani neudělat, prostě jenom se to jako tak přenechá trošku na, jako té, na té partnerce a vypne úplně tady tyhle ty jako potřeby v té hlavě nebo strachy. A čím více je uvolněný, tak tím větší pravděpodobnost, že se to jako stane. Jo. A ta partnerka ho bude stimulovat a právě až po, potom jako on ucítí, že to je ten moment, kdy teda má přestat se stimulovat, tak jí to dá jako buď najevo, anebo, promiň, anebo rovnou jako začne zatínat všechny svaly v těle a hlavně jako zadek, úplně zadek a jako kdybys chtěl strašně moc na malou a na velkou zároveň, tak to jako stáhneš do sebe, a v tu chvíli ona třeba může vědět, že má teda okamžitě přestat stimulovat a jenom jako s dlouhým tahem ho může tak jako rozvádět tu energii, aby to nebylo jenom v tom penisu a v té pánovi, ale vlastně jako, aby jsi to cítil v tom těle. A takhle, když to bude jako několikrát opakovat, tak jako po sobě, jo? že si dá chvíli pauzu a zase ho bude stimulovat, zase pokračovat, tak třeba na popátý to přijde, a nebo pětkrát po sobě. Hmm. Tam je v tom, tu chvíli vlastně ten chlap je multiorgazmický no. Jsme pak byli na večeři po té naší akci a kamarád tam vyprávěl, na to nemůžu jmenovat a to, ale že vlastně on tohle dělá už hrozně dlouho, aniž by jako nějak věděl, že je to nějaký pojem, když jsi tam o tom mluvila. Jo. Že měl jako v dospívání problémy s předčasnou ejakulací a nějak se tohle prostě naučil a až pak zjistil, že je to nějaká technika, mm -hmm. a že vždycky úplně u toho vypadá, jak kdyby prostě měl nějakou mrtvici. Jako, jo, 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 že úplně jo. zatnutý všechny přesně svaly tak, v těle a klepou. úplně jako nám to že <laughs> se tam umíral u té večeře. To. Hele, já jsem taky už takhle o někom slyšela, že to přesně takhle není to ten stejný. <laughs> <laughs> ne, může... je, určitě jich je víc. A taky mi to říkali, že aha, já jsem moc nevěděl, že to je jako taky technika, a mě to tak dá samo. Mm -hmm. to, to je dobrý. No. jakože i během masturbace kdykoliv. Jako, že. Komu jako to jde tak easy, no. Ale většinou to chce trénink. Teda. Ale co mi přišlo zajímavé, co říkal, teda nevím, co je na tom pravdy, ale že ty vlastně už by to, to sperma už se uvolní a vlastně jako jde do té močové trubice. A ty, když třeba si to uh, mechanicky jako zastavíš, jak jsi říkala, třeba mm. přes tu hráz anebo vyloženě přes ten žalud, jo, tak to sperma to... se vrátí do močovýho měchýře mm -hmm. a pak to normálně vyčuráš. Mm -hmm. To jsem říkal, wow, jakože protože ona se nemá kam vlastně vrátit, že jo? takže. No jasně, no. To je docela... jo, to je fakt zajímavý, no, že. <laughs> to je ústě, že vlastně, to je vlastně ten zvuk, co jsi že... ano. <laughs> <laughs> jo, jo, jo. No. Tak to mi přiš, přišlo jako vlastně uh, zajímavý, že někdo už to má vlastně naučený, aniž by jako vlastně to nějak někdy zkoumal, jenom to prostě nějakým způsobem tou opakovanou akcí zjistil, že takhle to jde zastavit. Tak to taky někdy zkus. Hmm. To je to, to, je zkušen, to jde právě při té masturbaci, ale jako je, to, je to těžší, protože se musíš na všechno soustředit a to sám, to, to, prostě není to takový mm -hmm. úplně, jako když se můžeš někomu svěřit. No. A nebo někdo může jít na tu tantrickou masáž, ale to taky hned tím neudělají, to je potřeba prostě až jako pro no. Fakt se yes. fakt úplně vypnout tu hlavu a cítit se jako bezpečně, že můžeš důvěřovat, že se můžeš naprosto uvolnit. Tak je to takový ten, ten edging, že, že vlastně ty trénuješ tu hranici přesně jakoby. A přesně několikrát se to nemusí povést, mm -hmm. ale furt jakoby seš na té hraně toho orgazmu. Vlastně a možná tím právě i trénuješ tu výdrž potom. Jo. Jako dlouho, že? No to jo, to jo. Máš to vlastně na tím pěkně. oddaluješ pěkně. furt. Máš nad tím pěkně pak i jo. kontrolu, jako no. Právě. To je pravda, no. To je super tip. Jo, pak tady mám ještě. Ahoj, otázka, až budeš natáčet další díl s Klárkou. Dokáže mě udělat ten Satisfyer nebo vibrátor? Já sama sebe a žádný kluk to nikdy nedokázal. Snažila jsem se moc a fakt to nejde. Nemáte nějakou radu, prosím, jak to dokázat? Můj kluk je z toho docela smutný a já docela taky. Že dokážu mít udělat, dokážu se udělat vibrátorem nebo Satisfyerem, ale ne s přítelem nebo s partnerem. To je docela častý problém. No to je častý. Jsem potkal ne? hodně takových žen. No to jo, a e, neskoušela ten, tu pomůcku právě s partnerem použít? Jako? Taky dobrý. Ono to vytvoří pod tlak, Aha. vevnitř jsou ještě vroubky, máš to používat normálně s lubrikantem a je mhm. to jako mega zajímavý. Jakože doporučuji, a stojí to asi to 20 korun. A, ty jako mě právě už o, ty jo, asi od 14 mě tohle zajímá a jako vím, že moje mamka měla tenkrát strach břát. Jako přijde mi to jako hrozný tabu, ale přitom když seš uh, u stolu dospělých lidí a začneš se o tom bavit, tak se k tomu třeba 80% lidí přizná, že něco taky jako zažili. A, a jakože jsou i zvyklí na to, že chleb tam má prostě erekci při vyšetření. Okay.